mám poslední dobou. No, to záleží na opilosti. Když jsem neopila, tak 2. Když jsem opila, tak 7. Jak moc jsem gay 1 až 10? Tak já si myslím, že z části je každý trošku gay, ale gay nejsem. 0. Spíš v minusových číslech. -3. -1 miliarda. Jsem jako brutální heterák a vždycky budu. Minus. Vůbec. -20. -10. Buze. A 0. 0. 0. 0. Kamo, 0. 0. 0. Rozhodně 0. 0. 0. A 0 bych řekl, fakt 0. 0. 0. 0. Rozhodně. A 0 nejde říct. 0. Fakt ne. Jsem ráda perka. No i když líbal jsem se s mojí nejlepší kamarádkou, takže možná ta jednička tam bude. Co je nejvíc? A 1 je jako nejmín? Takže 1. Asi 1. Nebo možná 0. 1. 1. 1. 1. Asi 1. 1. 1. Bych řekl, že 1. 1. 1. 1. Tak 1. 1. 1. Nebo 0. 1. Třeba nevím, s tebou nebo s nějakým týpkem na ulici, tak je to 0. Když jsem s mojí nejlepší kamarádkou, tak třeba 10. Ale třeba tam s svým nejlepším kamarádem, tak je to asi 8 třeba. Ale normálně jako tak 1 max. No. Ale jako třeba bych mu nevykl. Péru, chápeš. Tak 2. Jo, tak 2. 2. Tak 2. Pusa velkou v pohodě. Mhm. Alibány. Taky. Sex. 2. 2. 2,5, 3. Tak 2. Tak 3. 3. 2, 3. Tak 3. 3. 3 z 10. 3. Asi 3. Tak 3. 3. 3. Tak oblíkám někdy, tak asi 3. Já nevím, třeba 3 bych si dal. 3 až 4. 3 až 4. Nevím, 4? 4. Určitě gay nejsem, to je za prvý, ale určitě nějaký ty srandičky tam proběhnou, takže 4. Taková 4. Kamarádem vždycky. Třeba 4 si myslím. 4? 5? 4? 5. Tak 5. 5? Tak 5. 5. 5, 6. 5, 6. Tak 5,5. No, tak 5. Pola, pola. Tak 6. 6. 6. 6 a půl, 7. 7. Ze srandy klidně, klidně třeba 7, že jo, s klukama všetně. Tak 7. 7. 8. Ne. Tak 8, no. No, 6,5. Jsem trošku zřenštilej možná, ale asi bych s klukem nic nezačal. 7. 7. 7. 7. Nebo 8. Nechám to na té 7. 7,5. Asi 8. 8? 8. To jsi dělky. Docela jo. Já mám ráda holky. Hele, já jsem bi. Já jsem bisexuál. 10. Já se ale bojím, že bylo většina studentů je větší než já, jo. Kam jste chvátali? Proč jste nestíhali? Instagram jsem si založil díky tomu, že mi to řekli žáci. TikTok jsem si založil díky tomu, že mi to řekli žáci. Pohled na svět mě učili žáci.